Teď si ukážeme, jak přišít knoflík se 4 dírkami. Začnu stejně jako u knoflíku se 2 dírkami, mám navlečenou nit a na jejím konci uzlík. Propíchnu látku ze spodu a píchnu do jedné z dírek. Provléknu až na konec, aby to drželo. Teď si najdu dírku, která je od ní do uhlopříčky a do ní to provléknu. Ukážeme si, jak přišívat knoflík metodou křížku. Takže budeme uprostřed tvořit takový křížek. Takže navléknu do protivky, pak si vyberu jednu z dírek, do které jsme dosud nedávali nit, propíchnu, úplně vytáhnu a zase do uhlopříčné dírky zapíchnu, protáhnu úplně dolů. Tento proces teď budu několikrát opakovat. Takže zase do jedné z dírek, kam jsem to píchala na začátku, propíchnu, vytáhnu a do té, která s ní dělá uhlopříčku, zapíchnu, provléknu. A zase do druhé uhlopříčky, zapíchnu, protáhnu do uhlopříčky. Tak a takhle to budete několikrát opakovat. Když to budete mít dostkrát zopakované, tak vytvoříme krček. To znamená, že ze spod látky to vypíchneme jehlu mezi látku a knoflík. Vytáhneme. Ať párkrát nit obkroužíme pod knoflíkem. Tím nám tady vznikne takový krček, aby se to líp navlíkalo do dírky ten knoflík. Potom potom jehlu zapíchneme zpátky do látky, vytáhneme, teď si to obrátím, ze spodu to tady zapošijeme trošku, uděláme tady uzlík, ustřihneme a máme hotovo, máme přišitý knoflík. Můžete vyzkoušet, že nám pěkně drží. Takhle přišijeme knoflík se 4 dírkami.